Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z American Truck Simulatoru. Máme tu dneska kamion Kenworth 2TV900 ve verzi, která oslavuje 100. výročí značky Kenworth. Máme tady nějaké doplňky k tomu speciální a samozřejmě i ten paint job je takový speciálnější, takže paráda. A máme tady dneska 4-nápravovou verzi, protože vezeme docela masakrální náklad, je to 15 tun kolového nakladače, 15 tunové kolové nakladač a pojedeme z města Glasgow dneska, který je vlastně v Montaně, a pojedeme do Miles City. A já jsem myslel, aha, takže jedem do Miles City, který je taky v Montaně. Já jsem myslel, že jedem do Sheridanu, ale nejedem. OK, takže můžeme jít na to. Takže dneska pojedem i s manuální převodovkou. Nastavil jsem si to tady. Mám i takový sound mod, takže to zní strašně dobře ten truck. Poslouchejte. A je tady hlavně strašně dobrá znějící motorová brzda. To uvidíme po cestě, nebo spíš uslyšíme. Ale fakt ta motorová brzda zní úplně šíleně dobře. A v kombinaci právě s tou manuální převodovkou je to úplně jako požitek z jízdy. Ten mod je zadarmo, budete ho mít v tabulce, kde mám vlastně svoje aktuální modifikace. Jak do ATS, tak ETS. Celkově máme dneska takovou fakt dlouhou soupravu, protože tady ten čtyřnápravový tahač je fakt dlouhý a ještě je to ve verzi long, takže ta kabina je prodloužená. A máme vlastně, ještě je teda delší tady ten návěs, ale já jsem si vzal, on je ještě dvoukloubový, ale já jsem si vzal jenom tady ten jednokloubový. Ale to si myslím, že úplně bohatě stačí. Tak, tady na té křižovatce dáme přednost, jde tady teda hodně blbě vidět. Jo, tady i ten interiér je teda speciální na té speciální edici. Na té výroční edici. Tak, zleva bychom asi teoreticky mohli, zprava to vypadá, že taky. Takže jedem. Zatáče doleva, tak to tady nechám v tom levém pruhu. A teď si poslechnu tu motorovou brzdu za chviličku. To je prostě boží. V angličtině se tomu říká jake break. Ale fakt zní jako dobře. A ono je to v Americe hrozně oblíbený, takže lidi používají na těch tracích hlavně tady tu motorovou brzdu. Protože ona zní strašně dobře, zvlášť na těch starších tracích. Máme tady dneska motor Cummins. Takže proto to zní i tak dobře, protože ty motory mají prostě různý zvuky. Jo, do amerických tracků tak můžete mít Cummins, myslím, že tam je i Caterpillar a tak dále, ještě nějaký jiný a přesně ještě nevím, jaký to jsou. No, fakt to zní dobře. Všichni tady mají stopku, ale my jsme tam stopku určitě neměli z našeho směru, to je taky zajímavý, co? Tyjo, ten návěs jak vybočuje, to je hrozný. Překračujeme trošku rychlostní limit.
ale prostě ten zvuk si musíme užít, ještě s tím řazením, tak je to fakt úplně super. Já zkusím vytáhnout okna nahoru. No, ten trak zní prostě fakt dobře i takhle. Tak, máme tady 45 za hodinu, takže to můžeme takhle nechat. Vypadá to, že nějak brutálně do kopce nepojedem. Už tady máme trošku víc. Takže tam potom můžeme nechat... kolikátka to je? Osmička L-ko. Jo, osmička L-ko, takže tam pak dáme ještě háčko. Jo, to je zase rozdělený na ty půlky a je to vlastně 13 rychlostní převodovka. Máme velkou a malou řadu a pak ještě půlky, ale na té malé řadě tam půlky teda nejsou. Což je taky docela zajímavý. Tak, teď už jsme tam dali velkou půlku. Nebo máme teda velkou řadu a tu druhou půlku té osmičky. Tak musíme hlavně do zatáček trošku jako vždycky zpomalit, protože teda je to aj těžký. Máme vlastně 15 tun, váží ten nakladač. A trak upřímně nevím, kolik váží. Ta brzda je úplně superová. Máme tam vlastně na té brzdě tři režimy. Jo, takže takhle je nejnižší, pak střední, pak ten nejvyšší, nejsilnější stupeň vlastně toho brždění. A co vím, tak tady vůbec nepojedeme po žádné dálnici. Což teda taky jako super. Trošku zpomalit na těch 40, tak. Takže dneska si budeme užívat úplně krásný tady venkov v Montaně. Tady je to takový novější, to vypadá, tady ten most. Tak, tady trošku pomalejc. Pro kamiony je tady teď 65, tak trošku se zrychlíme. Stejně je zajímavý, že v Americe mají tak jako docela vysoký rychlostní limity pro aj kamiony. Mohl jsem si ještě trošku pohrát s tím interiérem. Dát tady nějaký doplňky, ale chtěl jsem to nechat tak jako čistější, no. Jinak tady tenhle motor, tady ta verze toho motoru je trošku vytuněná, protože tady máme 800 koní. Je to proto, je to teda načipovaný, bylo tam napsané, že to je načipovaný. Takže je to proto, aby jsme mohli s tím tahat docela těžké věci. Aha, takže na 65, jedeme 65, jo. Tak máme omezovač, protože já teda mám externí zakázku a tam jsou vždycky nějaký omezovače, takže na 65 máme omezovač. OK. Přemýšlím, že bychom tady někde mohli zastavit. Tady to taky vypadá dobře, taková poušť, jak kdyby, je to tady jakoý suší. A mohli bychom tady dát někde fotku. Vypadá to fakt dobře ten venkov tady. Takže já bych tady někde u krajnice, až tady bude nějaká rovinka. A nebo je to takhle teda blbě do kopce.
Schválně jsem mají podřadil teďka, ale... No teda ta rychlost trošku klesá, ale... Ten trak si s tím jako poradí, no. Tak já tady asi teda zastavím. Tak mezi tady těma... No takhle najedu na tu krajnicu. Tak. Zabrzdíme to, no já dám nějakou fotku, kterou vy uvidíte jako úvodní a pokračujeme dál v jízdě. Tak, máme vyfoceno, takže můžeme pokračovat. Hodíme tam teda jedničku. Tak, na blinker nezapomenout. A krásně plynule se rozjet. Z té jedničky řadím už vždycky rovnou trojku, protože to se mně jako zdá takový nejlepší tady na té převodovce. Tak, my už tady necháme tu pětku. Tak, zprava taky dobrý, musíme si totiž docela dost nadjet. Tak. A trošku přidáme. Tady máme semafor, a? OK, tak doufám, že to stihnem. Takhle jsem teda ještě semafor v Americe vůbec neviděl, tady když je nějaká práce na silnici. Takhle jsem je fakt ještě neviděl a vypadá to hodně teda dobře. OK. Ale co dělám? Mám v té, vlastně v té velké řadě mám ty půlky, tak teda musím říct, že se to rozjíždí fakt pěkně, když to člověk řadí po půlkách. Naštěstí ty zatáčky jsou klopený, protože kdyby nebyly, tak už jsme se dávno převrátili. Tak, tady je 45. Co to je, nějaký figurky dinosaurů? Nice. Tohle bylo pružší, než jsem čekal. Tak a tady máme navíc teda 25, takže... Tady zpomalíme ještě víc. A tam to vypadá na nějakou poručí zatáčku doleva, já doufám, že tam bude dost místa na vymotání, tyjo. Jo, to je klasická křižovatka. Tak, zleva nic, takže to můžeme takhle střihnout. Poslechneme si to ještě zvenku, ej.
teďka si poslechneme tu motorovou brzdu. To fakt zní úplně strašně dobře, tyjo. To je aspoň zvouček. Je strašně hustý, že i když to má 800 koní ten trak, tak pořád do takového mírného kopce to prostě fakt zrychluje dost blbě, no. Spotřebu to momentálně musí mít jak tank, jako jo. Za náma, jak jsem viděl, jak se tvoří docela kolona. No tak za to my bohužel nemůžem. Nebo to já můžem, že jo, ale co s tím nadělám? Tak, jsme na limitu, takže tam dám háčko a necháme to jenom jet. Tady je 55, takže pomůžem tomu trošku brzdama, protože tady je ještě 45 dokonce. To řeka docela vyschla. Tyjo, 35, jo. 25, no to ne. Tak a my jsme v Miles City. A my jsme vlastně jeli do Miles City, že? Jo, jo, takže my už jsme tady. OK. Tak, rychle přes ten přejezd. A my jedeme až další. Jo. My jedeme až další doleva. Teď ještě budeme mít druhý směr. Aha, tak nebude, OK. Tady budeme bohužel blokovat. A za nama jedno auto. Tak ještě, abychom viděli na ten semafor. Tady s tím bohužel, no mohl, co je, on tam do nás bourá, týpek, ne. Počkej, já mu popojedu teda, no. Víc už nemůžu. Hm, jak tam do nás boural. S GLS-kem, tyjo. Tak, už bychom mohli dostat zelenou. Tak ještě ne. Jinak jsme zase na nejnovější verzi. Upřímně nevím, jaká je. 1.48 nebo 1.47. Něco takového. A jsou tady zase přepracovaný nějaký návěsy. Myslím ty, na kterých se vozí ty přepravníky na auta. Tak ty jsou tady přepracovaný komplet. To vypadá fakt pěkně, no. Tak, nikdo zleva opět, na to mám docela štěstí.
Tak, co nejblíž tady tomu chodníku. Miles City. Tak co, stihneme to? Na pohodu. Tak, tady bychom mohli dát brzdu motorovou, ať nám to úplně zrychluje. Alebo nám to nezrychluje, takže dobrý. Ale dáme ju na ten nejnižší stupeň. To je dokonalý úplně. Já bych s takovým trakem nemohl jezdit v reálu, protože já bych jenom furt zrychloval a brzdil. Tady máme hasičskou stanici, nice. Díváme se, bacha. Jsem mu tam malem vyjel, jo. Všechno dobrý. Ale. Jo, to nevím, jestli jsem nezačal točit pozdě teda, kámo. Já si myslím, že jo. No, už si tady dáme výstražáky. A teď nevím, já jsem si teda deaktivoval před jízdou to parkování. No, bohužel mě to tady zase, já jsem se to deaktivoval až vlastně ne před jízdou, ale při jízdě, no. No, nevadí, takže tady dneska opět nezaparkujem. Máme ten double, tak to prostě to... To ani nebudu zkoušet. Já bych to rád parknul, ale já to prostě nedokážu. A nebo tak já to jako zkusím. Ale myslím si, že to je bez šance. Ještě tady navíc moc místa ani nemáme na to manévrování. To jako je bez šance, jo. Tak, čekat, já to musím. Já si to jenom potřebuji uvědomit. Já to potřebuji přesně takhle. Hodně. Stočit. Teď už začít točit takhle. Jako to jsem stejně blbě najetej, úplně jo. Ne, to prostě to nebudu vůbec zkoušet. Takže já se tady... Já to tady jakoby zaparkuju. Na hulvasa takhle rovně. Tak. Necháme to takhle zaparkovaný. Tak. Takže jsme na konci. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud byste chtěli víc videí tady z ATSka, tak to napište do komentářů, protože musím říct, že mě to poslední dobou hodně baví a jak jsem najel na ten nový koncept, že si prostě vyberu soupravu, vyberu si trasu a prostě to natočím, podobně jak vlastně OMSI, že jo. Prostě nepodstoupím tu kariéru, ten průběh tou kariérou, ale takhle na random si vyberu track,
návěs a trasu a pojedu to. Takže za mě je to úplně super, bude to záživnější ty videa a celkově i mě to jako víc baví. Tak jo, takže já doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa ahoj.